Ahoj, já se jmenuji Miroslav Žák, jsem zakladatel internetového archivu českých a slovenských her visiongame.cz. Původně stránka visiongame.cz byla fan stránka na připravené RPG od Altar Interactive, což bylo vývojářské studio z Brna, které již neexistuje, ale určitě budete znát spoustu herních představitelů, kteří v něm pracovali, jako je třeba Vláďa Chvátil, který aktuálně vytváří úspěšné deskové a karetní hry, nebo třeba Martina Klímu, který pracuje ve Warhorse. Toto RPG Vision se nikdy nezrealizovalo a jeho existence skončila někdy kolem roku 2007, v té době, kdy jsem vlastně založil tu fan stránku. A přišlo mi to strašně škoda, že se už nemůžu věnovat tomuto projektu a chtěl jsem podporovat i jiné tituly, tak jsem se rozhodl, že založím prostě stránku, která bude obecně se zajímat o všechny české, posledně i slovenské hry. A v tom roce to celkem jakoby fungovalo, měl jsem tam nějakých, co si pamatuju, asi 160 titulů. Byli jsme opravdu jako malinkatí a informovali jsme návštěvníky o aktuálních titulech jako Polda a všechno, co se přece v té době vydávalo. Posléze to samozřejmě skončilo, protože, jak jsem již říkal, měli jsme nějaké problémy s hostingem, přišel jsem o veškeré zálohy a v té době jsem absolutně neřešil nějakou archivaci samotného webu, takže jsem prostě o všechno přišel. Vykašlal jsem se na to, šel jsem jinou cestou, šel jsem cestou podnikání, pokus omyl, došel jsem do stádia, kdy jsem už něco dokázal, ale zároveň mi pořád něco chybělo a zjistil jsem, že to bylo tady to archivovat a věnovat se znovu těm českým hrám a slovenským. Tak jsem opět ten projekt oživil s tím, že jsem to daleko víc rozšířil. Pomáhá mi s tím pár lidí, konkrétně Michal Petr, který mi dělá šedaktora, moje už nyní manželka Vanda Miškechová, teď Žáková, která mi vytvořila perfektní design. A já se věnuju samotné archivaci a vytváření profilů her a studií na webu. V tuto chvíli máme na webu cca 2500 českých a slovenských her. Jsou tam veškeré tituly od mobilní, freeware, staré hry, různé hříčky. Opravdu se snažím dohledávat veškeré informace. Samozřejmě spousta lidí se mě ptá, kolik těch českých a slovenských her vyšlo a kolik jich ještě teda chybí. Můj odhad je takový, že jich tam chybí třeba ještě 800. A jsou to převážně staré hry. Před rokem 90., kdy internet ještě nebyl, tudíž všechno se muselo archivovat přes diskety a o spoustu titulech je jenom zmínka, už nejsou žádné dochované prostě obrázky a jiné. Což je vlastně důvod, proč taky ten archiv dělám, že oslovuji ty vývojáře a čtenáři nebo prostě archiv, lidi, co si pamatují tu dobu, že mi sami o sobě píšou a doplňují ty informace, což jsem velice vděčný a je to takový jakoby vždycky bonus, když vám někdo napíše mail o hře, kterou tam nemáte a pošle vám screenshot a řekne, já jsem na tom dělal a to tam můžu krásně doplnit. Budeme moc rádi, pokud vyvíjíte svoji hru nebo máte svoje studio. Může to být studio o jednom člověku, může to být malý herní projekt, něco, co děláte s kamarády. Klidně nám napište, pošlete nám na sebe odkaz, pošlete nám něco o té hře. Rádi vám vytvoříme profil. Je to úplně to nejlepší, co můžete pro nás udělat a i pro sebe, protože na druhou stranu nikdy nevíte, kdo se na to podívá a kdo vás osloví v budoucnu. Ve spoustě rozhovorech, které jsme vedli s vývojáři, vždy funguje to, že hodně velkou část je o štěstí, velká část je o štěstí. Jo? Že
někde někdo potká někoho, dá to slovo dá slovo a dál to asi znáte. Jeden z posledních velkých milníků Vision Game je úspěch, co se nám stal, kdy nás Česká národní knihovna vybrala jako web ke stále archivaci, kdy náš web je pravidelně archivován, zhruba 4x do roka, a vy se na ten web dostanete kdykoliv z archivu Národní knihovny, anebo přímo pokud navštívíte knihovnu v Praze, tak se můžete podívat přes jejich portál tam na naše stránky. Samozřejmě oni jsou online, takže můžete se dívat přímo online. V našem archivu nejsou samozřejmě jenom samotné hry nebo profily samotných her, ale taky publikujeme články. Snažíme se hodně dělat teďka nově videorozhovory, které by měly mapovat celou kariéru daného vývojáře. Určitě doporučuji, abyste se podívali na náš YouTube kanál, kde již teďka máme docela dost takových rozhovorů. Samozřejmě se snažíme psát i články, máme tam nějaké mini rozhovory, plánujeme rozšířit sekci vývojářské deníčky, kdy nám amatérští vývojáři posílají svoje zkušenosti a svoje prostě takové jakoby poznatky o vývoji, které si myslím, že jsou hodně důležité pro další lidi, kteří začínají s vývojem. Zajímá je to, chcou se vyvarovat chyb a chcou se něco nového naučit. Takže doufám, že do budoucna i tahle sekce bude plná zajímavých informací. A kromě toho všeho samozřejmě se snažíme i archivovat fyzicky české hry, kdy jde o moji sbírku, kterou eviduju, že ji sbírám asi od roku 2001. Mám přes asi 300 titulů českých a slovenských her fyzických. Jsou to hodně big boxy, které jsou dneska v podstatě nesehnání. Jsou to i klasické DVD boxy. Proč to vlastně všechno archivuje je z toho důvodu, že mnohdy plno informací už na internetu není dohledatelných. A já díky té krabici si můžu zjistit třeba, které studio to dělalo. V manuálu často dřív se vypisovaly jména, kteří vývojáři na tom pracovali. A obecně naskenovat obal krabice, naskenovat CDčko, vytvořit prostě zálohu pro budoucí prostě archivaci. Samozřejmě je to můj osobní archiv, není to nic, co by dělala nějaká organizace, nějaký stát nebo něco. V této oblasti se jakoby hodně zajímáme, co se bude dít. Měli jsme nějaké komunikace s lidmi, co pracují v Českém národním archivu. Doufám, že nám vyjde jeden zajímavý rozhovor, který snad brzy bude na Visionu vidění právě na toto téma. A uvidíme do budoucna, myslím si, že v horizontu třeba 10 let se ta situace změní, že se opravdu budou archivovat v Česku i hry, tak jak se archivují filmy. Myslím si, že nám to tady chybí a po vzoru některých evropských zemí bychom určitě měli tuto chybu napravit. Na samotném webu Visionu máme takovou napůl rozpracovanou uživatelskou sekci, kdy každý uživatel, který si tam vytvoří profil, si může vytvářet svoje vlastní seznamy sbírek. Tyto sbírky jsou tam zatím tři základní, kdy je sbírka, že hru vlastníte fyzicky, nebo že jste hru dohrál, nebo že ji chcete hrát. Můžete si dávat do oblíbených i vývojářské studia, které se vám líbí. Do budoucna plánujeme, že tyto profily budou i pro vývojáře, kteří se vlastně jakoby přihlásí ke svému profilu, ke své kartě, kterou jsem již já třeba vytvořil, a budou si moct přidávat sami aktuality a upravovat ho, tak aby to bylo co nejvíc aktuální a přesné. Samozřejmě budeme rádi, kdokoliv, kdo se na náš web dívá, na náš archiv, tak když uvidí nějakou nianci, nějakou chybičku, napište nám, jsem za to fakt strašně rád, když
zjistíme, upřesníme něco, co buď to jsme vůbec nevěděli, anebo nám uletělo, napište nám a myslím si, že pokud archiv na Vision Game bude přesný, tak z něho budeme čerpat všichni, nejenom my. Plánu do budoucna je mnoho, všechno záleží na našem kodérovi, který bohužel nestíhá a má po operaci ruku. Samozřejmě jednáme i s jinými, jenomže je to složité. Spousta vás, co programují nebo pracují s kódem, tak ví, že někteří programátoři, lomeno kodéři, neradi předávají svoji práci a rádi si to dodělají všechno sami. Takže uvidíme, ale snad se to všechno vyřeší v blízké době a budeme moci nabídnout nové funkce, které máme již vymyšlené a v podstatě už se čeká jenom na zapracování od kodéra na webu. Možná jste viděli, pokud ne, tak to napravte. Minulý týden jsme vydali rozhovor s Honzou Zeleným. Myslím si, že se nám povedl a Honza tam řekl zajímavé informace o svých začátcích i o tom, co plánuje do budoucna. Příští týden bychom chtěli vydat rozhovor s klukama z CB, kdy s náma promluvil Jan Kaván a Lukáš Medek. Myslím si, že to bude taky zajímavé, protože ten rozhovor byl tak dlouhý, že jsme ho museli rozdělit na dvě části. V jedné se baví o svém aktuálním projektu a ve druhé části popisuje jí svoji dosavadní historii. Rozhodně to stojí taky za zmínku, protože to bude opravdu dlouhé a zajímavé. Během polední pauzy jste možná mohli vidět náš starší rozhovor s Pavlem Strnadem o jeho připravované hře Lost Hero. Máme třeba rozhovor s Markem Rabasem, který je majitel studia Madfinger Games, ve kterém máme i reportáž, kdy náš redaktor Michal Petr prochází jejich studiem. Dále tam máme rozhovor s Jarkem Kolářem, s Williem Korbelem a s jinými veterány herního průmyslu. Takže si myslím, že kdo to z vás neviděl, určitě se podívejte. Na Visionu máme také statistiky, které jsou zatím v beta verzi, ale už teď se tam můžete najít třeba nejpoužívanější platformy, na které hry v Česku a Slovensku vychází, nebo taky žánrové rozdělení, nebo počty vydaných her v jednotlivých rocích. Myslím si, že je to zajímavé pro někoho, kdo se zajímá o vývoj a historii her v Česku a na Slovensku. Taky na Visionu máme zrušené projekty. Jsou to projekty, které byly oznámeny, v nějakém časovém horizontu byly vyvíjeny a z nějakého důvodu kvůli penězům, kvůli rozpadu společnosti nebyly nikdy dokončeny. Tyto projekty tam máme taky, je jich tam poměrně dost. Je to v podstatě taky zajímavé, možná až trochu děsivé, ale rozhodně to stojí taky za zmínku, abyste se na to podívali. Protože jak jinak, než se poučit z chyb ostatních, tak abyste vy neudělali. Jednou z nejznámějších českých zrušených her je Moskou Rhapsody, o kterém už máme video na našem YouTube kanále. Určitě děkujeme za pozvání, aby jsme se stali mediálním partnery festivalu herního Game Crash, kteří to nevzdali, když původně měli být jako fyzický festival. Ale kvůli koronavirové epidemii se všechny plány museli přehodnotit. My sami jsme nový projekt, taky si tu cestu musíme vyšlapat, je to někdy těžké, někdy lehčí. A proto klukům z Games Crashu hodně fandíme a jsme rádi, že jsme se mohli stát součástí. Budu moc rád, když letošní ročník online se vám bude líbit a příští rok se třeba uvidíme už naživo a dáme si pivko a pokecáme trochu víc. Díky.